Stavební pozemek s takovýmhle výhledem do krajiny se na trhu příliš často neobjevuje. Představuji vám téměř 1500 metrů čtverečních velký pozemek v malebné obci Podmokly, který je možné rozdělit na dva menší. Leží v Plzeňském kraji v okrese Rokycany, zhruba 16 km severozápadně od Zbiroha a 27 km jižně od Rakovníka a je součástí chráněné krajinné oblasti Křivoklátsko. V blízkosti teče řeka Berounka. Najdete tady rozsáhlé křivoklátské lesy, naučné stezky, cyklotrasy, nádherné vyhlídky do kraje, zámek Zvíkovec nebo třeba Skrižská jezírka. Pokud patříte mezi milovníky klidného bydlení v přírodě, tak se mi určitě ozvěte pro více informací.